pojmu porucha osobnosti se dodnes zrcadlí psychopatie a její nositel psychopat. Tím v naší fantazii může být vraždící monstrum, bezcitný manipulátor, bezskrupulózní korporátní či politický had v kravatě, případně čistokrevný kriminálník, kterému bude jedno, jestli při loupeži zastřelí dítě. Realita je samozřejmě nahony vzdálená filmovým fantazím, kterým bohužel dodávají na plasticitě i někteří psychiatři staré školy. Poruch osobnosti existuje celá řada a ty z nich, které se nejvíce blíží spopularizované psychopatii, jsou v populaci zastoupeny spíše okrajově. Podstatné je, že léčba či přesněji pomoc lidem s některou z poruch osobnosti je velmi náročná. A u nás se jí zabývá jen minimum psychoterapeutů. A přitom v praxi nebývá souběh poruch osobnosti a úzkostí či depresí žádnou výjimkou. U poruch osobnosti dochází k tomu, že vlastně jsou nějaké odchylky jak v té temperamentové oblasti, tak v té charakterové. A ty odchylky, každý z nás máme nějaké odchylky, je to normální, každý prostě máme nějaký drobný obtíže. Ale pokud jsou ty odchylky tak velké, že už zasahují do života ve smyslu, že ten člověk má výrazně horší prožívání života, má obtíže ve smyslu, že se nějak hůř cítí, má větší únavu, horší výkonnost. Pokud je to tak silný, že mu to zasahuje do života v takovém způsobu, že má problém vytvářet vztahy, nemá třeba schopnost už ani utvořit manželství, má problém zapojit se do práce tak, aby docházel do práce, vydělal si peníze, má problém mít vztahy okolo sebe. Pokud je to takhle silný, tak už se to nazývá poruchou osobnosti. Diagnoza poruchy osobnosti by se určitě neměla dávat, dokud se člověk ještě vyvíjí, to znamená do nějakých 18-20 let, protože i vlastně dalo by se říct, že některé projevy poruchy osobnosti by se daly nazvat ještě určitou nezralostí. Člověk postupně dozrává a naučí se líp zacházet s emocema, líp se naučí odkládat určitý impulzy, uspokojení potřeb. Takže vlastně diagnoza poruchy osobnosti by se měla dělat opravdu až v dospělém věku, v době, kdy už by člověk měl být nějak dostatečně zralý a přesto vlastně ten život má tak komplikovaný, že se mu nežije dobře, nepracuje, nemá rodinu. Ta zdravá osobnost se nějak odlišuje vůči té nemocné, vůči té, jak jim říkáme, porucha osobnosti. A v tom vývoji vlastně u té zdravé osobnosti se dosahuje dvou takových důležitých věcí. Jednak je to objektní stálost, já to hned vysvětlím, a jednak je to určitá integrace mentálních funkcí a struktur. Osobnost vůbec považujeme za nějakou strukturu mentálních funkcí, která je poměrně stabilní během života. Vlastně se nějak poprvé nějakým způsobem ustaluje na prahu dospělosti a je poměrně stálá. Že jo? A jedná se teda o funkce, jako je percepce, chování, způsob myšlení, postoju. A právě u těch ten rozdíl spočívá v tom, že vlastně v tom vývoji u těch zdravých nebo zdravějších, ono je to vždycky jako do určitý míry všecko, tak vlastně ten jedinec se vyvíjí jako celistvá osobnost vůči dalším osobám. Že? Takže dosáhne určitý celistvosti, kdežto u těch poruch osobnosti tam to rozlišení vlastně mezi sebou a tím druhým není tak úplně dokončeno a tak ostré. Mluvíme taky o takzvaných separačních problémech u těchto poruch. A ty lidé s poruchou osobnosti mají tendenci, když jsou s těmi druhými, tak velmi jaksi silně, mocně působit na ty lidi, s kterým jsou ve svém okolí. Takže takovou klasickou vlastností je třeba to, že často nesnáší
nebo je pro ně nepřijatelná, že by byli od té druhé osoby opuštěni. Takže vlastně takovým jevem je třeba takzvaná omnipotentní kontrola, kdy se vlastně snaží toho druhého stále sledovat, kontrolovat, jestli se chvilku moc dlouho nebaví s někým jiným, nebo nenavazuje moc nějaký vztahy, jo, a z toho má velký strach, to znamená, ten druhý se cítí třeba hodně kontrolovat. Nebo takhle to prožívají i terapeuti, kteří pracují s těmi poruchami osobnosti, kdy vlastně se často můžou cítit ohrožení i ve své profesi, kdy jim ten pacient volá, že vlastně hodlá za chvilku spáchat sebevraždu, nebo právě spolikal nějaké léky, nebo právě se pořezal. Takže je tam velký tlak na to, přesouvat svoje vlastně neúnosné, těžké afekty na druhé osoby ve svém okolí. Pro zdravou osobnost je důležitá schopnost flexibility, přizpůsobování se tomu, co se v životě děje, relativně realistického vnímání toho, co kolem nás je, a vztahování se, který má tu trvalou vlastnost, to, že lidé, kteří kolem nás jsou, takže vazby s nimi máme dobré, po nejvíc dobré, a fungujeme s nimi. Taky to, že jsme nějak propojení s naším tělem, že vnímáme naše potřeby, nepřetěžujeme se ani nezanedbáváme nějakou část. Pravda je, že my psychologové, klinický psychologové, více celou dobu koukáme do patologie, takže otázka té zdravé osobnosti, ke které směřujeme, je nám jakoby vzdálená. Asi psychodynamické a psychoanalytické teorie celou dobu říkají, nebo od Freuda dál, že vlastně zdravá osobnost je až ta, která projde psychoanalýzu, a do té doby jsme všichni neurotičtí, máme své úzkosti a příběhy z dětství. Ale to je to koření našeho života na druhou stranu. A díky tomu jsme nějak jedineční. Tak bych to neviděl kriticky. A myslím si, že ani psychoanalýza to nevidí kriticky. A pak je to ta otázka poruch osobnosti, kde myslím je jedna velká záludnost. A to, když poruchu osobnosti vnímáme jako ostatní duševní nemoci. Když to zařadíme na stejnou roveň jako depresi, schizofrenii nebo sociální fobii, a přečteme si i u poruch osobnosti, tak jako nám to nabízí manuál, internet, diagnostický vodítka, ty kritéria, příznaky, a díváme se na to stejně. Ale porucha osobnosti není duševní onemocnění v pravém slova smyslu. Není to tak, jako to známe u deprese. V první řadě porucha osobnosti nemá většinou jasný začátek. Když člověk dostane depresi, tak je to od nějaký chvíle. A ta deprese může být chvíli silnější, může zmizet úplně, nebo na chvíli se stišit. Když to porucha osobnosti s člověkem jde zpravidla celý život, může být patrná v nějakých rysech už od dětství a pokračuje, může se měnit. Není to tak, že by to byl trvalý stav, ale vyvíjí se. Co se týče společného jmenovatele, tak si myslím, že je to taková jako nižší frustrační tolerance, zvlášť pokud ty lidi se dostanou třeba do nějaký nový nebo neočekávaný situace, a zhoršená adaptabilita, jo, že oni vlastně, což vychází už i z té definice poruch osobnosti, oni se vlastně vyznačují tím, že nedokážou úplně flexibilně reagovat na nějaké prostě nové podněty, a obzvlášť ty stresující, že mají určitý zažitý mechanismus prostě prožívání, chování, a tím můžou pochopitelně narážet, a pak se to projevuje vlastně třeba v osobních vztazích nebo i v zaměstnání. Škála reakcí, kterou člověk disponuje při vypořádávání se třeba s kritikou, může u člověka s poruchou osobnosti být fakt omezená. A pokud bychom mluvili třeba o té narcistní, tak narcistní člověk na kritiku reaguje
většinou tak, že zdevalvuje toho proti sobě, zdevalvuje tu kritiku. A bude to opakovat furt stejně. Nebo někdy, když ta kritika už je naprosto zdrcující, tak může jít do deprese, zdevalvuje sebe, ale to tak není. To není tak častý. A tam se to pak tolik nemění. Jo. Ale říkám, moje zkušenost je, že spíš, když se bavím s klientama, takže že nezapadají přesně do jednoho typu a tak ta škála těch reakcí může být přece jenom širší. Je tam na jednu stranu působení toho rodiče, no, pečovatele, ale je tam i určitá dispozice třeba jaksi většího pudového obsazení u těch dětí. Třeba jsou to nestišitelné děti, že jo, s kterýma se vlastně špatně vytváří vlastně něco, čemu říkáme bezpečná vazba. Jo, bezpečná vazba je to, co je prostě důležitý pro vývoj dítěte k formování té jakž takž normální osobnosti, která pak tam je ještě jedna důležitá věc, a to je ta integrace těch vnitřních mentálních struktur, protože během toho vývoje dochází k takové polarizaci vlastně, že vlastně vždycky jde o nějaký takzvaný dvojice, diády, nějaký vlastně představy, části sebe k tomu druhému, a ty jsou v začátku polarizované. To znamená, že vlastně část sebe vnímá toho druhého jako někoho krutého a sebe jako oběť. K nějaký části, zase v jiný části, vnímá toho druhého jako vlastně toho idealizovaného pečovatele a vlastně s nějakou takovou jako závislostí, že jo. Někdy naopak vlastně nějaká jiná část v sobě vnímá toho druhého jako vlastně slabého a sebe jako hodně, hodně silného. Takže ty vlastně části, ty dvojice jsou neintegrované a vlastně pakliže tam v tom během toho vývoje působí traumata nebo vlastně těžké situace, že jo? Tak vlastně ta osobnost má tendenci si vlastně tyhle ty vlastně části neintegrovat, uchovávat si tu dobrou část a tu špatnou jako posílat vlastně mimo svoji oblast. Tomu říkám taky projektivní identifikace. A to je vlastně princip toho tý vlastně určitý neseparovanosti těch lidí. A to má taky velmi jaksi důležitý důsledek pro tu terapii, kdy se vlastně toho vlastně, čeho se nedosáhlo kdysi, že jo, tak se snažím, aby se dosáhlo prostě v té terapeutické skupině nebo v té individuální psychoterapii. Když se člověk ještě vyvíjí, tak by se ta diagnóza neměla dávat. A zároveň je to vlastně problém u nás i s tím související, že se občas porucha osobnosti dá tak jako od boku, že to je něco, co není pořádně vyšetřený a prostě člověk se chová nějak nepříjemně, dostane tuhletu diagnózu. Když by to probíhalo všechno vlastně ideálně, tak dobrý je psychologické vyšetření, kde teda vlastně se zaměří to psychologické vyšetření přímo na osobnost a dá se z toho už něco víc ukázat, a to teda opravdu bych nechala na psychologii. Ale zároveň je tam důležitý taky to, s čím ten člověk tu chvíli přichází. Třeba člověk, co má v tu chvíli depresi, tak se chová závisle nebo nějakým způsobem vyhýbavě, stejně jako se chovají lidi se závislou poruchou osobnosti nebo s vyhýbavou poruchou osobnosti. Když se deprese zaléčí, člověk najednou je samostatný, v pohodě. Podobně lidi s agorafobií chovají se závisle, podobně jako lidi se závislou poruchou osobnosti. Takže je potřeba zaléčit ty obtíže, s kterýma v tu chvíli přichází. Když se člověk těch obtíží zbaví, tak se dá víc už pak vidět, jestli to je vlastně něco hlubšího, jestli ta depresivní reakce nebo ta úzkostná reakce byla na něco, co vlastně je jako samo o sobě diagnoza, třeba ta agorafobie, strach z otevřeného prostranství, nebo jestli to je něco, co je osobnostně hlubší a souvisí to s dalšíma věcma, a pak se dá určovat víc, jestli se jedná o poruchu osobnosti nebo ne. Ta diagnostika jako taková těch poruch osobnosti je hodně jako obtížná, si myslím, v tom, že člověk s poruchou osobnosti má samozřejmě
symptomy a spousty dalších věcí. Když si přečtete v nějaký učebnici prostě seznam poruch osobnosti, jak se ve spoustě z nich najde každý člověk. Řekne si, to mám já, to mám taky. A je obtížný a i na tu diagnostiku, vlastně na tu diferenciální diagnostiku říct, jestli je to ještě úzkostná porucha, jestli je to afektivní porucha, jestli je to porucha osobnosti. A proto jako číst si to bez nějakého odborného zázemí je vlastně velký risk, no, bych řekl. Velký risk, že dojde k nedorozumění. Myslím si, že může to znamenat často zbytečný stres, anebo naopak třeba i podcenění, ale myslím si, že častěji je teda zbytečný stres. Myslím si, že když si někdo čte, třeba i kdyby se kouknul do té mezinárodní klasifikace nemocí, tak ta má takovou nepříjemnou vlastnost, že tam moc se nepracuje s vyhlídkama. Tam se fakt popíše jenom ta diagnóza, co to znamená. A doopravdy už tam není moc ten plán terapeutický. A to, na to si myslím, že se může narazit, když se člověk to bude hledat sám, že vlastně zjistí, co mu je, ale co s tím má dělat, už moc se nedozví. A zároveň si myslím, že ověřování fakt v České republice a na internetových diskuzích českých článků je jako pochybný, takže raději bych doporučoval spíš toho odborníka než článek. Ty poruchy osobnosti ještě mají další znaky, které je trošku víc oddělujou. Třeba když ještě zůstanu chvilku u těch léků, dost často to bývá tak, že lidi s poruchou osobnosti ty léky snášejí hůř než lidi třeba, co mají jenom depresi, že víc vlastně cítí nežádoucí účinky a je to realita, že ty léky opravdu na ně působí víc negativně. Takže to se týká těch léků. U lidí s poruchou osobnosti tak ještě bývá takový jako častý, že vlastně mají, jakoby se nedokázali poučit z různých chyb a problémů, udělat to znova a líp, že vlastně to, když člověk udělá něco, co se mu úplně nepodaří, jak příště už to udělá trošku jinak, a lidi s poruchou osobnosti jakoby nebyli tohodle schopní. I když to třeba můžou být chytrý lidi, tak nedokážou udělat tu změnu, vlastně se cykly v těch samých projevech pořád dokola. A ještě vlastně, čím jsou takový specifický ty poruchy osobnosti, jsou tam takové jako čtyři oblasti, kde se to nejvíc projevuje. Jednak je oblast poznání, pak je oblast prožívání emocí, oblast zacházení s impulzy a uspokojování potřeb a oblast chování druhým. Ta oblast poznání, to je takový vlastně, jak zpracováváme to, co k nám přichází zvenku. Abych to dala nějaký jednoduchý příklad, když jsme v pohodě a jdeme do lesa a jdeme si tak jako volně na procházku, tak vnímáme les jako příjemný přátelský prostředí. Když jdeme v lese, když už se stmívá a dojdeme k závěru, že nás tam někdo přepadne, tak ve všech těch stínech okolo vidíme, že tam možná někdo číhá. Vlastně z toho okolí vybíráme to, co už odpovídá tomu našemu primárnímu nastavení. Tuhle tu chvíli by se dalo říct, že jsme třeba trochu paranoidní, nastražený. Ale je to už přibarvení tím, že vlastně tam něco takového očekáváme. A je to ten samý les, jako když jsme tam v pohodě. Co se týká prožívání emocí, tam to mají lidi s poruchama osobnosti opravdu jinak. Část lidí s poruchou osobnosti, třeba lidi s hraniční poruchou osobnosti, která patří k velmi častým poruchám osobnosti, nebo s histrionskou poruchou třeba, tak ty emoce prožívají vlastně daleko silnějc, než je normální. Jako představa, kdyby se nám stal nějak bouračka, něco, co se stane akutního, silného, jsou přitom silné emoce, je to normální, tak vlastně podobně silné emoce prožívají i ve chvíli, kdy se nejedná o tolik. A není to o tom, že by si vymýšleli ty emoce, ale skutečně tenhle ten silný prožitek mají. Velmi silná emoce, která ještě ke všemu trvá dlouho. Samozřejmě u té bouračky to trvá chvilku, než to člověka přejde, ale když nám ojede tramvaj, tak je to emoce, která může vyletět, ale zase za chvilku odejde. Ale u lidí s poruchou osobnosti ta emoce je velmi silná, vlastně silnější, než odpovídá realitě a trvá dlouho. Takže vlastně pro ty lidi je to takový, že ten nepříjemný, prožívat nějakou emoci, která je zvláště nepříjemná, silně dlouho, ta emoce je pak zahlcující a ten člověk už neudrží ten odstup od toho vědět, že vlastně se tolik nestalo nebo že to se přejde, jakoby ta emoce ho zahltí, on se v ní ztratí a začne podle ní jednat. Takže to je, co se týká emocí. Další, ta třetí oblast bylo, co se týká impulzu a uspokojování potřeb. Lidi s poruchou osobnosti dost často nedokážou odložit nějaký impuls a uspokojení impulzu. Dělal se někdy před lety, nevím kdo, nevím název toho testu, ale psychologové vyšetřovali, nebo psycholog prostě si zval na nějaký pohovory malých dětí, 4 lety možná,
a tomu dítěti nabídl na začátku toho pohovoru, hele, tady máš bonbon jeden, buď si ho můžeš teď hned vzít, anebo až skončíme, tak dostaneš dva bonbony. A některé děti si vzali bonbon hned a některé to vydrželi a vzali si na konci a měli dva, teda dvakrát tolik. A pak po nějakých 20 letech ten psycholog dělal to vyšetření znova, znova ty lidi vyšetřoval ne teda s bonbonama, ale vyšetřoval, jak se jim v životě žije a zjistil, že ty lidi, co dokázali odložit to uspokojení, co počkali a vzali si až ty dva bonbony, tak těm se žije v životě líp. To je vlastně o tom, že když chceme studovat, když chceme něčeho dosáhnout, musíme projít nějakou cestou, kde jsou nějaké zkoušky, nějaké nepříjemnosti, něco se nám nepodaří, opakovat to a vědět, že nám to přinese to uspokojení až pak, ale projít přes ty nepříjemnosti. A lidi s poruchou osobnosti dost často nedokážou to uspokojení odložit. Nedokážou počkat, prostě ten impuls je teď velmi silný a musí to jít uspokojit teď hned. A když to nejde, tak prožívají velmi silný, nepříjemný pocity, frustrace, zklamání, vzteku a s tím pak naráží v normálním životě. A takhle to mají někteří lidi s poruchou osobnosti, třeba lidi s hraniční poruchou častou, ale zase naopak lidi třeba, co mají anankastickou poruchu osobnosti, to můžou být velmi dobrý úředníci, dokážou dobře věci zpracovávat, všechny možné byrokratické věci jim jdou velmi lehce, ale ty zase nedokážou vnímat ten impuls a svoji potřebu, nedokážou vnímat ten nápad, jako je, tohle bych teďko chtěl. Je to něco, co k němu vůbec nedojde a pak vlastně nevědí, co potřebují, neznají svoje potřeby, nemůžou uspokojovat svoje potřeby. Takže to bylo tak vlastně to třetí, co se týká impulzu a potřeb. A ještě tam je teda čtvrtá oblast, co se týká chování k druhým, který může být jednak ovlivněný emocema, který hodně lítají, a jednak může být ovlivněný základním nastavením. Třeba lidi s disociální poruchou osobnosti, to jsou lidi, kteří nemají empatii, soucit s druhýma. Pamatuju, jak mi jednou jeden doktor říkal o svém pacientovi, který mu říkal, pane doktore, když ta paní tam má takhle tu peněženku nahoře v té tašce, to bych byl přece blbej, kdybych si ji nevzal. Prostě to, co se nabízí, to půjdu udělat, to je přece samozřejmé. Nebo lidi s histrionskou poruchou osobnosti, tam je problém v tom, že ty lidi potřebují výrazně pozornost. Chovají se tak, aby získávali tu pozornost. Dělají všechno pro to, aby získali tu pozornost. Jsou středem prostě lidí, pořád na sebe potřebují upozorňovat a to zase vlastně nějaká změna chování. Takže to jsou vlastně ty čtyři hlavní oblasti, kde se lidi s poruchou osobnosti projevují, kde mají obtíže. Co se týče poruch osobnosti, tak by se dali asi rozstřídit do třech takových skupin. A jedna z těch skupin se třeba projevuje, tam například patří třeba histrionská porucha osobnosti, emočně nestabilní, nebo narcistická, spíš takovou jako zvýšenou emotivitou a i ty jejich potíže, dá se říct, že třeba se hodně demonstrujou nějakým takovým jako dramatizujícím chováním. Potom další skupina, tam by se dalo označit, jako, že samozřejmě u všech jakoby, nějakým způsobem narušený i myšlení, prožívání, chování, ale že třeba to gro tkví spíš ty poruše myšlení, nebo tak to třeba více vnímá okolí a to je třeba paranoidní porucha osobnosti nebo schizoidní. A pak je ještě vlastně třetí skupina a tam vlastně se řadí zase poruchy osobnosti, kde třeba je to více znát vlastně vůči tomu okolí, více v prožívání a ty lidi by se dali označit, že jsou třeba takový jako více úzkostnější, že je to právě třeba vyhýbavá porucha osobnosti nebo závislá. Pojďme tady udělat jedno terminologické rozlišení. Pojem psychopatie se v dnešní době používá pouze pro jeden z typů poruch osobnosti, a to je disociální porucha osobnosti. Je to porucha, která skutečně na ní platí takové to příslovečné, že část těch lidí je ve vězení, část v politice. To znamená lidi, kteří mají prakticky minimální soucit, minimální pocity viny, úzkosti. A chovají se vlastně jako predátoři v lidské společnosti. Pro ostatní poruchy osobnosti se to označení psychopat nehodí a nepoužívá. Otázkou je, jestli my jako psychologové
psychoterapeuti, do jaké míry se vlastně tou poruchou osobnosti disociální máme zabývat. Ona tam má své místo díky tomu, že tak jako psychoanalytická teorie z té typologie těch poruch osobnosti vychází, se snažila vysvětlit, jak k tomu může v životě dojít, tak takhle stejným způsobem byla schopná zreprodukovat nebo vysvětluje, jak se to může stát, že z dítěte se stane člověk takhle bezohledný, jaké podmínky mu rodiče nastavili, co mu bylo vrozené do vínku. A tak tam ta porucha je. Na druhou stranu léčitelnost lidí s tou disociální poruchou je poměrně nízká. I ty terapeutické možnosti tam jsou limitované. V současnosti ten termín spíš než jako psychiatrický v České republice stolik jako nepoužívá. Je to spíš to, co tomu má z psychiatrických diagnóz nejblíž, je asi disociální porucha osobnosti, ale samotná psychopatie jako taková už diagnózou není. A je to spíš taková hodně jako predátorská struktura lidská. Hovoří se jako v nějakých diagnostických kritériích asi jo, ale už to nemá tu zdravotnickou klasifikaci. No. Je to spíš ve vězeňství, v psychologii práce, organizace a tak dál. V politice, že se mluví o psychopatech, je to už spíš nějaký jako způsob fungování, což poruchy osobnosti taky, ale tam jde o nějaký trauma často a nějaký raný zážitky u té psychopatie, kdo ví. Tam je to, myslím, něco, co čeká spíš v budoucích letech zase na nějaký zapojení do té veřejné diskuze, že se ten termín se trochu zničil tím, jak se používal, bych řekl. Máte pravdu, že ten pohled na poruchy osobnosti v naší společnosti je dost degradující, dost tý roli psychopat, někdo prostě vadnej, někdo, kdo nám tady ubírá nějaký prostor, nějak obtěžuje. A to je velký problém. Jako realita je úplně vlastně jiná. Je to něčem podobný, jako je pohled taky na schizofreniky, že? Jak jsou to hrozně nebezpeční lidi a daleko častěji se někdo ubližuje schizofrenikům než schizofrenici někomu. A znamená tak s poruchama osobnosti. Je mnoho lidí, kteří mají nějaký rysy poruchy osobnosti a není s nima žádný problém. Naopak, když si najdou to správné zaměstnání, tak můžou být velmi funkční, velmi přínosný. Je to bohužel něco, co se přenáší ze starší doby, kdy byl ten název psychopat na všechny poruchy osobnosti, to už jako naštěstí neplatí. A zároveň myslím, že to může souviset i s takovou nějakou jako neschopností, když s tím neumím já jako odborník něco udělat, tak je jednodušší říct, že si na to může ten pacient sám a tím se zbavit odpovědnosti. Myslím si, že tuhle tu roli, to nálepkování ještě furt jako plní, že vlastně můžu říct, můžeš si já to sám, že to nefunguje. To ses nesnažil a tak prostě ti není pomoci. A bohužel je to v naší medicíně to hodně rozšířený. Co se týká lékařské medicíny, jako zaměření na tělo, tam opravdu lidi, co přijdou s diagnózou poruchy osobnosti, tak jsou onálepkovaný, počítá se s nimi, že nebudou spolupracovat, že budou dělat problémy a rovnou se k ním přistupuje. Takže jako psychiatři, kteří pracují s poruchou osobnosti, ty hodně, i terapeuti zrovna, tak se hodně snaží o to, aby se nepsalo zbytečně diagnóza poruchy osobnosti. Jsou situace, kdy to vůbec není důležitý. Mám klientku, která nedávno byla na nějakým gynekologickým malým výkonu. Praktická lékařka jí tam napsala poruchu osobnosti na tu zprávu do nemocnice. Vůbec to nebylo k ničemu potřeba a okamžitě se to obrátilo proti ní, ačkoliv to byla normální spolupracující pacientka, nebyl žádný problém. Ale bylo to prostě, když má na čele červený nápis, já jsem vadná. Dneska už o psychopatech nemluvíme, to skutečně patří minulosti. V minulosti se takhle poruchy osobnosti označovaly. Já myslím, že to znamená velkou stigmatizaci vlastně tohle okruhu problémů, protože vždycky, když vlastně se často mění název vlastně, nebo označení, že jo, nějaký poruchy, tak je pravděpodobně zatím velká stigmace, je snaha vlastně to nějak nazvat nově, aby se smázlo ten stigmatizační nános, prostě to, kterou to nese, takže možná, že se dočkáme u poruch osobnosti ještě nějakého nového označení do budoucna, když to nabere zase ten stigmatizační náboj. Takže to je věc stigmatizace a má to samozřejmě taky dopad na kliniku, na léčbu. Máme velmi málo teda
teda jaksi klinických pracovišť, které by se vlastně těmi poruchami osobnosti zabýval. Obecně asi v naší populaci nejvíc rozšířená takzvaná hraniční porucha osobnosti, která patří k emočně nestabilní poruše osobnosti. Ta má dva typy, impulzivní a hraniční typ. A dost často se to všechno shrnuje do hraniční poruchy osobnosti, tak s tou se dá setkat nejvíc vlastně pacientů psychiatrických léčeben má tuhle tu poruchu. Dost často to bývá komorbidní porucha nebo rysy hraniční poruchy společně s dalšíma rysama ještě něčeho dalšího. Dál to bývá ještě závislá porucha osobnosti, určitě ještě histrionská porucha osobnosti a ta narcistická porucha osobnosti, ale moc lidí s narcistickou poruchou osobnosti se naléčí. Jako spíš ty lidi s hraniční poruchou osobnosti vyhledávají terapii. Nejčastěji se jsou takzvané hraniční poruchy osobnosti, nebo emočně nestabilní podle té MKN klasifikace, které vlastně tvoří v té klinice, se hovoří o tom, že v té klinické nebo hospitalizační praxi představuje až 20% pacientů, že nějakých vlastně ta je zhruba 4% v populaci, jako v tom už teda vyznačeně klinickým, v té klinické oblasti a jsou to nejvíce, jak si ty se dostávají nejvíce do styku s psychiatrií nebo někteří pak s psychoterapií. Je to velký úsilí nebýt opuštěn od těch blízkých osob a tomu věnují velmi velkou energii a velmi se tím zabývají. Pak je to, co vlastně se kdysi taky označilo jako slabé ego, nebo i vlastně taková porucha vnímání prožitku sama sebe, svého sebehodnocení, kdy jednak to sebehodnocení je takové měnlivé, chvilku mají pocit toho, že jaksi jsou něčem úspěšný, což se velmi, velmi rychle otočí na to, že se připraví naopak velmi, velmi neúspěšný. A pak s tím změnlivým sebeobrazem taky souvisí to, čemu se říká afektivní labilita, že vlastně se velmi, velmi často střídají vlastně nálady, vlastně které vlastně by někdo označil jako depresi nebo vlastně to takový jako distres s takovou jako naopak jaksi nadnesenější náladou, ale to se všechno střídá velmi, velmi rychle. A to, co je důležité, že to závisí vždycky na tom vztahovém poli, v kterým se ten člověk pohybuje. Tak, jak vlastně na něj ti druzí reagují, tak se vlastně tohleto střídání odehrává. A pak je to, co je samozřejmě klinicky nejzávažnější, je problém vlastně regulace impulzu, znamená, a ty můžou být všelijakého rázu, že ať už jde o užívání drog, alkohol, sexualita a s tím pak taky souvisí i sebepoškozování. Takže to sebepoškozování je takovým typickým projevem hraničních poruch, kdy vlastně nejčastěji jde o pořezávání, což vlastně tomu člověku na chvilku uleví z té velké úzkosti, kterou nemohou tolerovat tím, že se pořežou, tak na chvilku vlastně získají takovou úlevu. A pak to jsou taky různé sebevražedné pokusy, že jo, nebo výhrušky sebevraždou, že jo, právě ve vztahu k těm dalším lidem, kteří vlastně jsou nějak donuceni reagovat na ty výhrušky, že jo. A toho člověka vlastně potřebuje tím dosáhnout vlastně toho,
to opět toho blízkého kontaktu s tím člověkem. Tak jsou takové velké pocity zhámbení a viny, které právě jsou, to jsou ty velké proměny, které v těch vztazích. Tam je ten problém, že ty lidi vlastně nedokáží vytvořit stabilní vztahy s lidmi. Přes tyhle ty eskapády toho, že vlastně toho člověka v jedné chvíli potřebují devalvovat, potřebují ho vlastně nějak ponížit, že jo. A pak zase vlastně se to obrátí s tím pocitem viny, že jo. Takže je to právě to obracení se těch diád, který vlastně chvilku prožívá tak a tak. Každou poruchu osobnosti je možné vystihnout tak, jaký na určitými tedy rysy toho, jak se vztahuje sama k sobě, jak se vztahuje k druhým lidem, nebo jak hodnotí celkově druhé lidi. A u závislé poruchy osobnosti se setkáváme s tím, že oni sami sebe vnímají jako nekompletní, nedokonalé, neschopné činit důležitá rozhodnutí, je tam veliká méněcennost. A zatímco okolí vnímají jako schopnější, zdatnější. Často, když se těch lidí zeptáte, jestli tak jako vnímají sebe, jestli tak hodnotí i své kamarády, tak řeknou, ne, ty to zvládnou, ale já bych to nezvládl. A člověk se závislou poruchou osobnosti druhým lidem zlíží a očekává od nich pomoc. A stává se na ní závislý, ale v rámci toho také zapomíná často se vymezit a nebo si říct u těch druhých, že chce něco jinak. Řekněme, že dobrovolně se vzdává nějaké své autonomie, toho, že třeba o víkendu na výlet nechci, na úkor toho, že, nebo na vrub toho, že někdo za mě rozhodne, že to někdo na někoho můžu nechat. Řada lidí se závislou poruchou zůstává nebo žije vlastně celoživotně v nějakém tandemu. Buď to v rámci původní rodiny, to znamená v závislosti na rodičích, nebo si najdou partnera, partnerku, kteří, pokud se něco nezmění, tak musí přijmout jejich pravidla hry, abych tak řekl. To znamená, rozhodují za ně, říkají jim, co má se dít. Můžete si to trochu představit jako vztah rodiče a dítěte, který se ale prodlouží do dospělosti. Člověk může dělat nějakou práci, protože ji prostě chce dělat a nějak to baví, a taky může dělat, protože potřebuje zažívat přijetí, potřebuje zažívat, že je dobrý, potřebuje zažívat, že ostatní vidějí, že je dobrý. A ono to nemusí být až tak strašně moc vidět na ten první pohled, ale většinou to tak trošku někde prosakuje, že tak jako občas ty lidi jako říkají, že ten teda potřebuje na Čechra to peří nebo tak. Nemusí to být za stolik, ale ve chvíli, kdy tohle to skončí, kdy člověk přestane dostávat tohleto sycení, tak se může propadnout do hrozný deprese, do hrozných pocitů neschopnosti, bezvýchodnosti, nesmyslnosti. Vlastně ta narcistická porucha tam dost často vychází z toho, že člověk nemá jako pevně pocit vlastní důvěry v sebe, pocit, že je schopný, pocit, že je dost dobrý. Může to být o tom, že rodiče buď ho teda ponižují, nebo naopak ho chválí úplně za všechno a nejsou přijatelné chyby. Prostě je to náš nejlepší někdo a prostě nedělá žádné chyby. Nebo to může být dítě, který má nějaký zvláštní talent a rodiče, kteří neuspěli něčem, můžou přes něj vlastně nasycovat svoje potřeby. Já mám nejlepšího houslistu na světě, to je můj syn. A to dítě musí naplňovat ty narcistické potřeby rodičů a musí být zase nejlepší, ale ztrácí se tam to, kdo on vlastně je, jaká je jeho vlastní hodnota. Pak vlastně, když ten člověk přestane dostávat tohleto sycení, tak mu může být hrozně zlé. A zvláště u těch lidí s narcistickou poruchou osobnosti, tam opravdu to je a životu nebezpečí, že ten propad do té deprese tam opravdu jde o život, že pro ty lidi je to nesnesitelný v tom být. Rozumím tomu, že vnímáte, že pokud to není duševní nemoc, tak je to součást povahy, že se člověk tím může cítit víc za to odpovědný. Nevím, jak úplně to platí. Jo, jak lidé s tou diagnózou, jestli to takhle vnímají. Přeci jenom jedna z určitých kritérií je, že pokud si člověk už tu poruchu osobnosti nějakým způsobem uvědomuje u sebe, tak je to dost na dobré cestě
se tak vždycky nechovat. Nebo mít náhled na to, pracovat na sobě. Tam, kde je ta porucha osobnosti velmi závažná, tak většinou ten člověk skutečně nemá náhled na to, že to jeho chování je neadekvátní. Je to, jako kdyby měl na sobě barevný brýle, přesně viděl celý svět. Podle toho, jestli je třeba paranoidní, tak jsou černý. A i když v tom světě různě naráží, tak neopouští to svoje základní vidění a předpokládá, že i ostatní lidé to vidí tak jako on. Takže paranoidní člověk zpravidla nebude u sebe uvažovat jako o poruše osobnosti, ale o tom jediném, kdo tady od začátku opravdu otevřeně říká, jaká nebezpečí v dnešní společnosti jsou a jak se jim bránit. Narcisní člověk taky o sobě neuvažuje jako o někom, kdo je vlastně velmi křehce zranitelný na kritiku a kdo devalvuje, ale o tom o sobě jako o velmi schopném, velmi zdatném, vůči komu by se druzí lidé měli stavět s obdivem a podporou. Hodně často mi přijde, že není fér myslet si, že to ty lidi dělají na schvál. Že jsou protivní, hrozný a tak, takovýhle přívlastky, které občas asi můžou slyšet a dělají to jako úmyslně. Myslím si, že to dělají, protože nemůžou jinak. Že to dělají nejlíp, jak umí. Přijde mi, že tohle je něco, s čím se musí potýkat jak ty lidi samotný, tak my se potýkáme s tím vlastně samozřejmě v té terapii. Jo? Jednak s těma jejich přesvědčeníma a jednak, že nám to taky tak občas přijde, jako, že jsou úplně jako zlobiví a dělají nám to na truc. Ale tohle mi přijde, že jim jako rozhodně nepomáhá, když to slyší. Ten termín porucha osobnosti jako nemoc je možná docela nešťastný, bych řekl, protože je hodně jako diskutabilní, co je nemoc sama o sobě. Jestli to, že máme nějakou strukturu osobnosti, budeme brát jako nemoc, tak si myslím, že to není úplně nejšťastnější. Myslím si, že to, že se neadaptovali jako v naší společnosti dobře, že to tady takhle pro ně je obtížný, tak může sloužit buď jako omluva, občas mi přijde, mám tuhle poruchu, takže čistý ruce, s tím nemůžu nic dělat. Zároveň jako možná občas až moc těžký břemeno. To je nevylečitelná nemoc, kterou já přeci nemůžu nic dělat. A to je hodně velký nárok na to, když je prostě někdo znevýhodněný ve zvládání zátěžových situací dostat takovouhle zátěž a bez toho, aby dostal nějakou pomoc, tak to mě jako trochu zlobí, že to je, že vlastně, jak jsi to i popsal, že to je jako neměný. No, myslím si, že to je měný. Například taková disociální osobnost, že, což se rekrutují taky řada lidí, kteří jaksi páchají různé trestné činy, že jo, a podvádějí a tak, kteří vlastně berou ty ostatní tak trošku jako věci a manipulují s nimi a tak. Tak ty se k nám nikdy do léčby nedostanou, že jo, protože tam je to natolik jaksi prorostlé a jako syntoní, že vlastně, takže tam asi těžko lze čekat vlastně nějakou změnu do budoucna, když tam ani o to není pokus o tu změnu. Na druhou stranu, třeba u těch hraničních poruch osobnosti, tak tam ty výsledky jsou poměrně dneska dobře ověřené u řadu typů psychoterapii, ať už teda dynamických nebo kognitivně behaviorálních, které vedou k markantnímu zlepšení a úlevě od těch potíží. Takže tyto poruchy skutečně léčitelné jsou nebo můžou dostat podstatného zlepšení během té terapie. Obecně u poruch osobnosti je první volbou psychoterapie. V některých případech je vhodnější individuální terapie, v jiných naopak se individuální terapie třeba tolik nedoporučuje.
Konkrétně, když jsme mluvili o té disociální poruše, tak tam se spíš nedoporučuje individuální terapie, ale skupinová, ve chvíli, kdy ta skupina je schopná pojmenovávat třeba to, co ten člověk kolem čeho mlží, co neříká. V mnoha jiných ohledech, ale může být naopak vhodnější ta individuální terapie, protože nabízí větší intimitu a možnost něco z minulosti toho člověka, co se týkalo těch nejužších vztahů, vztahů s rodiči, s pečujícíma osobama, doplnit, zkusit tam dát jinou novou zkušenost. A skupinová terapie pak vždycky přináší tu možnost sdílení příběhu s vrstevníky, s lidmi s dalším, kteří mají jiný pohled na tu situaci nebo mohou už trošku skupina trochu vždycky je mikrosvětem toho člověka. Člověk si tam přináší ten svůj příběh, trochu obsazuje do těch členů té skupiny své vlastní zkušenosti. A samozřejmě, když člověk má zkušenost s poruchou osobnosti, nebo teda má poruchu osobnosti, tak často na začátku může vnímat, že ta skupina ho třeba vůbec nemá ráda. A tam to může být přesně ten prostředí, kde oni mu mohou podat tu zpětnou vazbu. Ne, nám na tobě záleží, my jsme rádi, že sem chodíš. I léčba poruch osobnosti vlastně může být farmakoterapeutická, ale z velké části spíš je to založeno na dlouhodobé intenzivní psychoterapii. Ta farmakoterapie spíš dokáže tlumit symptomy, o kterých jsem taky mluvila, že třeba se používají antidepresiva, anxiolytika na úzkost, na depresivní prožitky, třeba stabilizéry nálady, na kolísání prostě nálad, i třeba na tendence k sebepoškozování nebo k impulzivnímu chování. Někdy antipsychotika se používají. A tam samozřejmě, jako pokud ten člověk je aspoň trochu motivovaný nebo to chování už je takový jako neúnosný, že třeba i ta rodina v podstatě ho může dotlačit, nebo dejme tomu, pokud jsme se bavili o partnerech, takže už můžou třeba pohrozit rozchodem, rozvodem, takže někdy až třeba v tu chvíli potom ten člověk se uvědomí, jako že by na sobě měl zapracovat, ale taky není to pravidlem. Ale co se týče té psychoterapie, tak tam už přece jenom ty lidi by měli být více motivovaný, což ne vždycky jsou. A je jistě i řada lidí s poruchou osobnosti, který třeba ani jakoby nevnímají žádný problém u sebe. A i když to vyvolává třeba v konflikty, to jejich chování v nebo i způsob prostě myšlení, prožívání i u rodinných příslušníků nebo nějakých jiných blízkých osob, tak i přesto v tom problém nemusí vidět. Jo. Takže si myslím, vlastně, abychom se ještě dostali k tomu, o čem jsme se bavili úplně na začátku, teda jestli to může být i určitá pomoc, jenom si třeba ujasnit tu situaci s nějakým odborníkem, co se týče těch rodinných příslušníků. Tak si myslím, že i tohle je podstatné, jako i v případě, že ten člověk, který tou poruchou osobnosti trpí, tak se rozhodne, že na sobě pracovat nechce nebo nevidí u sebe žádný potíže. Chce si dál žít tím stejným způsobem života i přesto, že může narážet potom dál zase opakovat ten svůj vzorec chování, tak zase to může být určitá pomoc pro toho partnera a nakonec i to, když prostě to řeknu na rovinu, že to je ten partner nebo člověk, s kterým žije a který teda trpí poruchou osobnosti, že má jakoby určitý svoje limity a taky do toho se pochopitelně vstupuje ta motivace k léčbě a tak dále. Jo. A pokud na sobě pracovat nechce, tak třeba i upozornit toho partnera, že skutečně tam může docházet jako, já nevím, třeba k impulzivnímu chování u někoho zase třeba k paranoidnímu vnímání nebo
Někdo je zase třeba hodně závislej na partnerovi a tak dál, takže to pak i teda na zvážení, jestli skutečně pak třeba ještě, když si uvědomí, že ten dotyčný člověk, že nechce za sebou nic dělat, tak jestli třeba chce i v tom svazku se trvávat. Jakmile bych vám dal hranici, že něco z vašeho chování nechci, tak nejspíš byste se nějak pasivně, agresivně minimálně jako vymezoval, že byste to nechtěl po mně. Zároveň je to něco, co tam je funkční, jako z nějaký zkušenosti. Kalidoskop je na tom postavený, že ty hranice tam jsou jako důležitý a je potřeba vydržet to zlobení se těch lidí na to. Takže můžou to být nadávky, může to být vyhrožování, vydírání, častěji asi nějakou sebeagresí, spíš než naopak se potkávám. Já pracuji zejména teď v komunitě Kalidoskopu a tam je základní nějaká filozofie je DBT, což je dialekticko-behaviorální terapie a to je spojení rogeriánský a kognitivně-behaviorální terapie. A tam se pracuje zejména na nějakých funkčních vzorcích chování. Že spíš než na jako léčbě toho traumatu, tak je to spíš na tom naučit se teda fungovat a pak, když ten člověk funguje, tak může jako pracovat dál. Konec komunity v zásadě neznamená konec terapie. Myslím si, že výsledky jsou už dřív, než když to člověk dodělá velmi často. Tam jsou značné posuny mnohem dřív a je to o zvládání afektů, o zvládání svých emocí, o lepším řešení mezilidských situací, o nějakým jiným pohledu na stresové situace. Kdy je člověk v zátěži, tak ty jsou samozřejmě pro ně nejrizikovější. Tam vidím velký posuny našich klientů, že si s tím dokážou poradit mnohem konstruktivněji, naopak místo té destruktivní tendence, která třeba ze začátku je častá, ať už je to nějaký útěk, ať je to nějaký jako znehodnocení té situace nebo sebe, tak přichází s tím, že to vyřešit jde. Jako vlastně ta naděje se tam významně zvětšuje. Když se tomu člověku začne žít líp, když začne zjišťovat, že vlastně něco, co dřív dělal automaticky a pak mu to přinášelo nějaké další komplikace, obtíže, vlastně už se může předtím rozmyslet, jestli to tak udělá nebo ne a dá se to udělat jinak a pak vlastně ten scénář může být jiný. Když se tohle začne dařit, tak to už je zcela zjevný úspěch. To, co já bych ještě vnímala jako úspěch, vlastně to, co vnímám v tom procesu terapie mezi mnou a klientem, je ta fáze, když klient zvládne pravidelně chodit, to většinou tak bývá o nějakým opakovaným ustanování hranic, pravidel, jako jak bude chodit, co to znamená a když nebude chodit, takže to nepůjde a vlastně když začne chodit opravdu. A potom takový druhý, když se podaří, že ten vztah se dostane do takové fáze, že ten člověk začne ten vztah vnímat jako bezpečný a dá se o věcech mluvit víc do hloubky, kdy vlastně se ztratí to, že když já ho na něco upozorním, všimnu si, že něco nějak dělá, co jiní třeba lidi dělají jinak, jemu to přináší obtíže a dost často ten člověk to vlastně neví, protože to je něco, co dělá automaticky celý život. A když já ho na to upozorním, tak většinou to na začátku bývá tak, že ten člověk to vnímá jako výtku, jako kritiku, je to pro něj ponižující a vlastně nedá se přesto jít dál, nedá se to měnit, protože prostě je to tak silný, nepříjemný zážitek, že vlastně se s tím nedá v tu chvíli nic udělat. Když se náš vztah posune tak daleko, že se s tím člověkem dá bavit o tom, že se třeba něco opakuje, nebo jsem si všimla tohodle a ten člověk je schopný odstoupit od toho, že to není výtka, že ho nekritizuju, neponižuju a může se na to svoje chování, prožívání dívat, tak to považuji vlastně za takový důležitý krok v terapii. S lidmi, kteří nemají poruchu osobnosti, většinou to trvá tak půl roku, rok, než tahle ta fáze jako v té intenzivnější. Já dělám psychodynamickou terapii zaměřenou do hloubky a tam teda běží takhle, že je potřeba nějaký čas, než se naváže bezpečný vztah a většinou to trvá u těch lidí teda s mírnější diagnózou půl roku, rok. U lidí s poruchou osobnosti to může trvat i roky. To znamená, že ty lidi musí vydržet třeba několik let tuhletu nejistotu ve vztahu, ten pocit ohrožení, že vlastně já na nich můžu něco vidět, že na ně můžu nějak zaútočit.
A já zároveň nemůžu jít tak rychle, jak bych třeba šla se zdravějšíma lidma, protože ty lidi, pro ně by to bylo moc ponižující, moc atakující a vlastně bych je z té terapie vyhnala. Jsou na to dokonce takové právě ty specializované postupy v dynamické psychoterapie. Jedna je psychoterapie zaměřená na přenos, jak jsem říká, která právě hodně pracuje s přenosem. To znamená, že vlastně to, jak jsme mluvili o těch diádách různých, neintegrovaných, tak vlastně ten pacient je přesouván na toho terapeuta, který je zase výrazně v proti odrazu pociťuje. A smyslem toho je vlastně to, aby vlastně za to ten pacient přijal zodpovědnost, za to, co vlastně nějakým způsobem předává na ty ostatní lidi. A aby v tom bezpečném prostředí se nějak tyhle ty vlastně takový rozštípaný kousky toho pojetí sebe a druhých vlastně nějak zcelili, nějak dali do nějaký takový koherentní jednoty. Takže to je, a tím pádem se dosáhne toho, že ten člověk je taky oddělenější, zodpovědnější, nezávislejší na těch druhých lidech. Myslím si, že je důležité, aby lidi s poruchou osobnosti aspoň zhruba věděli, kam se můžou obrátit, pokud se rozhodnou, že se opravdu chtějí léčit a opravdu do toho nějak chtějí, takže je jim jasný, že mají poruchu osobnosti a chci s tím něco dělat. Můžou jít do individuální terapie, v podstatě jde o to se domluvit s terapeutem, kterýho si vyberou, jestli on dělá terapii, která jim sedne, jestli je možný se domluvit, anebo je možný se obrátit na zařízení, která jsou vložně zaměřena na práci s poruchou osobnosti. Začnu Prahou, v Praze je to v tuto chvíli vlastně ESET a Focus. To jsou obě dvě zařízení, které pracují jak formou individuální terapie, tak zároveň formou skupinové psychoterapie a stacionáře. Nejsem si úplně jistá, jestli Focus dělá stacionář pro lidi s poruchou osobnosti, ale ESET určitě dělá i stacionáře pro lidi s poruchou osobnosti. ESET dělá stacionář, který je 3měsíční nebo 9měsíční. Ten 9měsíční je vložně zaměřený většinou pro lidi s hraniční poruchou osobnosti a už s tím těžším průběhem. A je to teda velmi náročná terapie, ale funkční, a plus teda dělá ty kratší stacionáře. Focus dělá skupiny pro lidi s poruchou osobnosti, stejně jako teda ESET taky dělá i skupiny, které jsou docházkové jednou týdně. V Praze ještě původně byl Kaleidoskop, který teď je rozdělený, že má ambulanci v Praze a zároveň má komunitu, která zřív byla v Praze, teď má v Solenicích. Je to vlastně jediný zatím zařízení u nás, který léčí poruchy osobnosti pomocí komunity. Používají přitom dialekticko-behaviorální terapii, kterou k nám vlastně oni přivezli z Británie. Udělali si lidi z Kaleidoskopu, prošli výcvikem ve Velké Británii. A mají teda výcvik té dialekticko-behaviorální terapii a jsou teda jediný, nebo nevím, jestli ještě nějaký jednotlivci mají někde jinde, ale jako zařízení jediný, kteří teda nabízejí tuto terapii s tím, že mají v tom výcvik. Komunita je vlastně zaměřená hodně na to, že lidi tam musí vydržet rok, bydlet a potom ještě půl roku tam částečně jsou a částečně ne. Nebo teda říkám informace, co už mám nějakou dobu, mohlo se něco posunout mezi tím, ale zhruba tak to funguje. Ta komunita je výborná v tom, že ten člověk se učí jednak tomu, že je tam přijímaný s těma všema svýma prožitkama, projevama a zároveň dostává hranice a učí se s tím zacházet. Jak vlastně je v pořádku, že prožívám bolest, zranění, vztek. Není ale v pořádku, když se se všema pohádám a všechno tady rozbiju. Takže vlastně jak se učit fungovat s tím, že tyhle ty prožitky jsou v pořádku, ale naučím se jinak fungovat. Je to komunita lidí, kteří mají stejné obtíže. Což je vlastně něco už samo o sobě velmi terapeutický. Jak mám třeba zkušenost ze skupin, i jsem vedla skupiny lidí, kde byli lidi úzkostní a s poruchou osobnosti a skupiny, kde byli lidi jenom s poruchou osobnosti. A ta skupina, kde jsou jenom lidi s poruchou osobnosti, je hodně jiná v tom, že ty lidi si dokážou dávat úplně úžasný zpětný vazby. Co já bych si netroufla dát, že by mi to připadalo moc tvrdý pro toho člověka, já z pozice terapeuta, co můžu říkat. A ty lidi, co ty prožitky mají a jeden o druhém vědí, že to taky prožívají, dokážou na sobě, na tom druhém vidět, že on dělá tohleto a nemusel by to dělat, dokážou si to hezky reflektovat a dokážou to vlastně daleko líp přijímat od někoho, kdo ty prožitky má, než od někoho, kdo ví, co ten si žije v pohodě, že jo, co mi do toho kecá. A tohle je vlastně ten prožitek z té komunity v Kaleidoskopu. Tam jsou lidi, kteří mají těžké obtíže, všichni je mají. Můžou to nejeden na druhém vidět, můžou to akceptovat, že tamhle ten mi to říká, protože vím, že on to za chvilku udělá něco podobného taky, že to není jenom, že já jsem tam ten trapnej, ale všichni to tam prožívají.
a učí se, jak potom fungovat v normálním životě, jak vlastně si zařídit vlastní bydlení, jak začít chodit do práce. Je to vlastně období, který je jakoby poměrně krátký a dá se dost výrazně posunout a pak ještě dál pokračovat v individuální terapii. Kaleidoskop má teda teď taky pobočku ambulantní v Praze, kam je možno docházet i ambulantně. Můžou tam dokonce přicházet i příbuzní a partneři lidí, co mají poruchu osobnosti. Jednak se něco o poruše osobnosti dozvědět o tom, jak je to soužití s tím člověkem. A myslím, že jsou tam nějaký snad i skupiny teď pro příbuzní lidi s poruchou osobnosti. Další, co mě napadá v Olomouci, doktor Praško, který vlastně u nás hodně zavádí zacházení s poruchama osobnosti. On jako je průkopník, tom napsal úžasnou knihu o poruchách osobnosti, že vlastně dokáže zkombinovat ten pohled na to, skutečně jsou tam takový a takový obtíže, ale i ten pohled na to, že to jsou lidi, kteří mají velký trápení, velké bolesti, nejsou to nějaký prevíti, ale jsou to lidi, kteří mají opravdu něčím těžkým se perou a dost často se na tom snaží pracovat a je to těžký. A s tímhle tím přístupem jednak on vyučuje na škole na psychologii a jednak věřím, že on určitě tam bude zapojený v nějakých terapiích a bude mít přehled. Takže to si myslím, že v Olomouci je možný se nějak zeptat jeho, nakontaktovat se na něj. Dál jsou u nás zařízení, kteří dělají stacionář při hospitalizaci a berou i lidi s lehčí poruchou osobnosti, třeba Kroměříž nebo Havlíčkův Brod. Já si myslím, že pro lidi s poruchou osobnosti by mělo být více zařízení terapeutických a jak třeba více možnosti skupinových terapií, stacionářů nebo i terapeutických komunit. Vlastně co se týče třeba terapeutických komunit, tak pokud vím, tak vlastně v Čechách funguje jenom Kaleidoskop, nebo neslyšela jsem teda doposud o jiné komunitě a myslím si, že tam odvádí jako velice dobrou práci. Vedle toho, jak se dneska hodně mluví o stigmatizaci psychóz, tak určitě by se mělo stejně tak mluvit o stigmatizaci poruch osobnosti. A to znamená, že to dopadá i nějakým způsobem na ty zdravotníky, že jo, čím se budou zabývat, jestli se budou zabývat hezčími diagnózami nebo ošklivějšími diagnózami. Takže ten dopad, a my víme, že stigmatizace se těm zdravotníkům taky nevyhýbá. Přijde mi, že u každé nemoci a u poruchy osobnosti možná trojnásob je vždycky důležité zachovat si soucit s tím člověkem. I když vidíte, že se mu v některých věcech nedaří, anebo že vás také do určité míry vtahuje třeba do svého vzteku na svět kolem sebe, nebo do toho, že nemůžete vyhovět jeho přání mít vás neustále na blízku. V tomto vydání knihovny Portálu se budeme věnovat publikacím věnovaným poruchám osobnosti. Ty jsou u nás v drtivé většině stereotypně vnímány jako obtížně léčitelné, případně zcela neléčitelné. Přitom už samotné negativní postoje vůči lidem s poruchou osobnosti vedou k dalšímu zhoršení kvality jejich života. Lidé mají sklon se distancovat od stigmatizovaných jedinců a toto chování se nevyhýbá bohužel ani psychiatrům a dalším lékařům. Zdravotnický personál si udržuje od pacientů s poruchami osobnosti odstup, a to především skrze emocionální odpojení při kontaktu s nimi. Postoje mnohých psychiatrů jsou paradoxně vstřícnější vůči pacientům trpícím psychotickými poruchami než například k lidem s hraniční poruchou osobnosti. Psychiatři občas mívají sklony nálepkovat pacienty, kteří jsou jim nesympatičtí, s nimiž nejsou schopni vytvořit a udržet spolupráci při léčbě, nebo ty, kteří je kritizují. Nálepky jsou pak nezřídka pejorativní. I proto je třeba upozornit na první českou monografii o poruchách osobnosti od profesora Jana Praška a kolektivu. Autoři v této publikaci uvádějí přehled ustavených skupin poruch osobnosti, mezi něž patří paranoidní, schizoidní, disociální, emočně nestabilní, histrionská, vyhýbavá, závislá či narcistická porucha osobnosti. Poskytují také informace o vybraných skupinách poruch, které nebyly dosud ustaveny. V textu se dozvíme více o vývoji poruch osobnosti od dětství až po dospělost, ale také o možnostech léčby.
Protože problematika poruch osobnosti mívá většinou závažné sociální souvislosti, monografie je určena nejen psychiatrům, psychoterapeutům a klinickým psychologům, ale také sociálním pracovníkům či studentům příslušných oborů. Práce je doplněna o řadu kazuistik. Jak už zaznělo v tomto dílu, tak hraniční porucha osobnosti je nejrozšířenější poruchou mezi pacienty s psychickými obtížemi. A právě o ní pojednává publikace Heinz-Peter Rehra. Na pozadí u nás téměř neznámé pohádky o Janu Ježkovi, kterou v úvodu autor vypráví, se dozvídáme srozumitelným způsobem podaný příběh vzniku a projevu hraniční poruchy. Rehra si je jako terapeut velice dobře vědom vlivu pochopení poruchy pro úspěšnou léčbu. Kniha je tak dobrým úvodem do problematiky pro všechny, kdo se s hraniční poruchou potýkají. Pojďme si z ní přečíst krátkou ukázku. Pro lidi s hraniční poruchou se vytvořily takzvané svépomocné skupiny, stejně jako u anonymních alkoholiků. A podobně jako u nich se pracuje ve 12 krocích, které by měly vést k duševnímu zdraví a zvlášť k duchovnímu probuzení. Těchto 12 kroků pro lidi s hraniční poruchou zní následovně. Ale je třeba zdůraznit, že neexistuje autorizovaná interpretace a předběžně ani žádná nebude. Za prvé, přiznáváme, že jsme bezmocní vůči své destruktivitě a nedokážeme svůj život zvládat. Za druhé, přišli jsme k přesvědčení, že jen moc větší než my sami nám může vrátit naše duchovní, duševní a tělesné zdraví. Za třetí, došli jsme k rozhodnutí svěřit svou vůli a svůj život péči Boha, tak jak jej chápeme. Za čtvrté, provedli jsme ve svém nitru důkladnou a odvážnou inventuru. Za páté, přiznali jsme Bohu sami sobě i jiným lidem přesný způsob našeho destruktivního chování. Za šesté, jsme zcela připraveni přenechat Bohu odstranění všeho toho destruktivního chování. Za sedmé, pokorně jej prosíme, aby nás zbavil našich nedostatků. Za osmé, sestavili jsme seznam všech lidí, kterým jsme způsobili škodu a jsme ochotni ji u všech napravit. Za deváté, u těchto lidí jsme všechno napravili, pokud to bylo možné, anebo pokud bychom tím jim nebo druhým neublížili. Za desáté, pokračujeme u sebe v inventuře a kdykoliv zjistíme, že jsme nebyli v právu, okamžitě to přiznáme. Za jedenácté, hledáme prostřednictvím modlitby a rozjímání prohloubení vědomého spojení s Bohem, jakkoliv jej chápeme. Prosíme jej jen o to, aby nám zjevil svou vůli a dal nám sílu ji uskutečnit. Za dvanácté, poté, co jsme prostřednictvím těchto kroků prožili duchovní probuzení, pokoušíme se toto poselství odevzdat jiným lidem s ranou poruchou a náš každodenní život řídit podle těchto principů. To, jak program na postižené působí, je zcela individuální. Některé aspekty se mi však zdají důležité, píše Rehra. Porucha je tedy brána vážně a postižený se učí přiznat se k ní. Není to nesporný postup. Někteří autoři jsou názoru, že tím dochází ke stigmatizaci a problém se tím jen zhorší. Tím, že se například alkoholikovi vysvětlí, že pro něj není možné kontrolované pití, dochází následně ke ztrátě kontroly. Předpoklad, že se člověk závislý na alkoholu může naučit kontrolovanému pití, se ovšem v praxi neosvědčil. Všechny dosavadní pokusy umožnit chronicky závislým kontrolované zacházení s jejich drogou ztroskotaly. I u hraničního syndromu musíme vycházet z toho, že se jedná o poruchu, kterou se musí postižený naučit přijímat jako nemoc, k němu příslušející podobně jako postižení. V oblasti psychiky, kde se postižení a poruchy neprožívají vždy bezprostředně, je obvykle těžší vyrovnat se s nezvratnými fakty než u tělesných nemocí, například u závislosti, která je zvláště zákeřná v tom, že ji postižený necítí, když abstinuje,
Příznaky nemoci se totiž objevují až při recidivě. I u hraničního syndromu je možná recidiva destruktivního chování, pokud je náhled nemoci nedostatečný. Program 12 kroků pomáhá přijmout nemoc. Tolik Heinz Peter Rehr a jeho kniha Hraniční porucha osobnosti. Z dílny psychoterapeuta Heinz Peter Rehra pocházejí i další dvě tematické publikace. Narcismus, vnitřní žalář a hysterie, strach z odmítnutí. Oba tituly jsou pojaté velmi podobně jako hraniční porucha osobnosti a tak poslouží ponejvíce těm, kdo danými poruchami trpí, případně i jejich okolí. Pro ty, kdo se potýkají s projevy hraniční poruchy osobnosti, nabízí portál ještě jednu publikaci. Nese výstižný název Nenávidím tě, neopouštěj mě autorů Kreismana a Strause. Pro člověka s hraniční poruchou osobnosti je život jako nekonečná horská dráha bez jasného cíle. Pro jeho blízké to ovšem může být stejně divoká, beznadějná a frustrující jízda. Změny nálad přicházejí náhle. V jeden okamžik mohou být lidé s hraniční poruchou plně hněvu, za okamžik pak může přijít naprostý klid. Lidé s hraniční poruchou většinou tápou, proč a kam je jejich vnitřní zápas žene. Neschopnost pochopit, co se v daný okamžik stalo, následně vyvolává hlubší sebenenávist a depresi. A přesto autoři této knihy tvrdí, že existuje účinný přístup k léčbě a zvládání této poruchy, jejíž prognóza je při citlivém přístupu velmi nadějná. Na mnoha příkladech z terapeutické praxe líčí příběhy lidí s touto poruchou, její příznaky, předpokládané kořeny i výskyt. Pojďme si tedy přečíst ukázku z knihy Nenávidím tě, neopouštěj mě. Dlouhodobé studie potvrzují, že se mnoho pacientů časem zotaví a stav ještě většího počtu pacientů s hraniční poruchou se výrazně zlepší. Během 10 let 86% hraničních pacientů dosáhne trvalé úlevy od symptomů a téměř polovina z nich v průběhu prvních 2 let. Do určité míry se týmiž problémy jako hraničáři potýkáme všichni. Hrozba separace, strach z odmítnutí, zmatek v identitě, pocit prázdnoty a nudy. Kolik z nás nemělo pár intenzivních, nestabilních vztahů? Nebo se občas nerozběsnilo? Nebo nepocítilo vábení stavu extáze? Nebo se neděsilo samoty? Neprošlo střídajícími se náladami nebo se nechovalo nějakým sebedestruktivním způsobem? Hraniční porucha osobnosti nám přinejmenším připomíná, že hranice mezi normalitou a patologičností může být někdy velmi tenká. Vykazujeme snad všichni v různé míře některé ze symptomů hraniční poruchy osobnosti? Odpověď je pravděpodobně kladná. Mnoho z vás, kdo čte tuto první kapitolu, si možná myslí, že vám to připomíná někoho, koho znáte. Odlišnost spočívá v tom, že ne všechny z vás tento syndrom omezuje natolik, aby narušoval či ovládal vaše životy. Se svými extrémy v emocích, myšlení a chování představuje hraniční porucha osobnosti to nejlepší i nejhorší z lidské povahy. A z naší společnosti v prvních letech 21. století. Tím, že zkoumáme její hlubiny a hranice, čelíme našim nejhorším pudům i nejvyššímu potenciálu a těžké cestě, kterou musíme urazit od jednoho ke druhému. Tolik ukázka z knihy Nenávidím tě, neopouštěj mě. Všechny dnes představované knihy jsou v našem prostředí velmi cenné. Nemálo českých psychiatrů a psychologů má totiž diagnózu poruchy osobnosti, nejčastěji té hraniční spojenou s neodvratným terapeutickým neúspěchem. Předem proto často rezignují na jakýkoliv osobní vklad do léčby takto nemocných. Stereotypně chladný, odtažitý a někdy i nepřátelský přístup stigmatizuje pacienty a snižuje pravděpodobnost úspěchu psychoterapie i farmakoterapie. Jen pro představu, pacienti s hraniční poruchou osobnosti obvykle užívají vysoké dávky léků. Často jich v průběhu času vyzkouší větší množství.
a to bez valného úspěchu. Zároveň u mnohých léků, které jsou jim předepisovány, není vůbec jisté, zda může být dosaženo pozitivního a předvídatelného účinku. S poruchami osobnosti, úzkostmi i depresemi úzce souvisí riziko vzniku a rozvoje závislostí. A právě závislostem se budeme věnovat v příštím dílu, neboť ve svých důsledcích jde o jeden ze zásadních celospolečenských problémů, kterému v současnosti čelíme. Jen v roce 2017 tvořili více než čtvrtinu všech pacientů hospitalizovaných v psychiatrických nemocnicích u nás lidé s poruchami způsobenými užíváním psychoaktivních látek. Tak nás nezapomeňte odebírat, ať vám ze života zazdí nikdo a nic neuteče.